Střední škola Mesit v Uherském Hradišti, která se zaměřuje především na vzdělávání ve strojírenských a elektrotechnických oborech, pozvala všechny zájemce na dny otevřených dveří. K vidění bylo samozřejmě zázemí školní budovy, ale také technické vybavení tříd i specializovaných pracovišť. Škola se stejně jako většina dalších středních škol potýká s odlivem žáků. Paradoxem přitom je, že i když zájem o technické obory neustále upadá, uplatnění absolventů na trhu práce je zcela nadstandardní. Tím, že jsme škola, která je zřízená firmou místním, s Mesitem, tak můžeme nabídnout exkurze žáků ve firmách, ukázat jim prostřední reálných firm, kde vlastně by pak mohli pracovat a kde by našli uplatnění. Pravidelně organizujeme tyto akce v listopadu a v červnu. Je to pro žáky končících nebo osmých tříd. Samozřejmě pokud se třídy nebo školy rozhodnou navštívit nás v jiných termínech, jsme schopni domluvit exkurze i v jiných termínech. Střední škola Mesit je také jednou z mála vzdělávacích institucí, které se nebojí učit žáky se specifickými potřebami. Kromě technických oborů je tady možné dosáhnout vzdělání i v oboru zahradnické práce, knihařské práce nebo třeba pečovatelské služby. Naše škola je zapojená do projektu vzdělávání propojené s praxí, kde jednou z klíčových aktivit je vybudování robotické učebny, aby jsme nějakým způsobem žákům přiblížili věci, které se dějí ve firmách, které můžou pak vidět do budoucna ve firmách. V tomto případě jsme se rozhodli to simulovat na robotech nebo ukázat na robotech. No a žáci víceméně takovou hravou formou si vyzkouší některé věci. Aby ten robot mohl fungovat, musí ho naprogramovat, musí znát určité věci, zákonitosti fyzikální. Zájemci, kteří se přišli do školy podívat, si mohli vyzkoušet také práci s figurínou a základy první pomoci. Kdo by měl zájem si prostředí školy i technické vybavení učeben prohlédnout, má příležitost ještě ve středu 4. února, kdy se koná poslední z celé řady dnů otevřených dveří.